Čau, když lidi, tady je tatínek a pytel. Čau. Ne, lidi, samozřejmě tady je tatínek a Barunka a my vás vítáme u dalšího pokračování zéry Doggy. Máme tady chapter 3. Barunka si vzala čepici, protože nechtěla vidět tohleto mega velkýho spiders. To je mega velký spider. Lidi, takže máme tady kapitolu 3 u Doggyho. Minule, jestli si pamatujete, tak jsme byli zavalený a pomohli jsme tomu bobrovi, tak uvidíme, jak bude vypadat další příběh. Tak jo, lidi, pokud jste tady noví, budeme rádi, když tam hodíte odběr a zkuste nějakých 1000 lajků na Doggyho a my se jdeme podívat, jak pokračuje příběh. Yes. 15 sekund, lidi, a jdeme na to. Je nás tady docela hodně, zdravíme všechny do videíčka, Kubíšek, Tom a tyjo, ten spider je ale fakt hnusný, veď. Lidi, nechci nic říkat, ale myslím si, že nás po zemí bude honit tohleta hnusná nestůra prostě. Já si to fakt myslím. Lidi, nemáme si to myslet. Uvidíte, to bude pekelný prostě. Víš, to je hnustej ten spiders. To je fakt hnustej lidi. Fuj, budíček tam je, je to v pohodě. Příběh pokračuje. Wow, vypadá to ale nádherně jako ta mapa. Vypadá fakt dobře. Ale ten spider nevypadá. To master of the anitude. We're going to need to crystal looking for... Potřebujeme najít protilátku a potřebujeme k tomu najít krystaly, které se nacházejí jakoby někde v moři krystalů. Myslíš, že máme jít do té jako šachty důlní a půjdeš se mnou? A on nám říká, bobr, ne, jsi blázen, já mám zlomený nohy, já tam nemůžu s tebou jít, ale zůstanu s tebou na vysílačce a budu s tebou komunikovat. OK, bobře, bratře, bobře. Well, you do better be paying the attention. Jo, jasně, máme na sebe dávat pozor, bobr, máme na sebe dávat pozor. Jasně, věř mi, hodně štěstí, Doggy, díky, bobře. Je. A sedni díky, se radši, díky. Ať a ty si sedni s tou zlomenou nohou. Pozor, tady červený. Pamatuj si, proč jsi tady, bobře? O, nikdo mu řekl z vysílačky. OK, nevěřte bobrům. Nikdo je na vysílačce, je to Mr. P? Oh, yes, lidi, jsme ve hře. Máme super 10 minut, Ečkem standardně vedem, zelený klíček. Jo, ten tadyhle ten na ten pohodu. Spider. Wow, tady potřebujeme nějaký lano. Učíme se pojít, tady se je nahoře. Další klíček. O! Oh! Viděli jste ho toho lidi, je tam, vidíte ho? Marče, jak se lekla. Kdo má červený klíč? Co tady vystojíte? Co tady potřebujeme? Tady potřebujeme to vytěžit. Jo, tady jsou ty krystaly. Jasně. Máme červený klíč? Jo, mám červený klíč. A teď mi řekně, kde je ten bicí spider. Kluci tady čekají. Je to bicí spider, tady prostě někde schovaný. Breaky deep war, jasně, všechno jsme tady rozbili. Lekla. Teď musíme vzít roupu a dát ji na ziplinu. OK, ale mě nejde vzít lidi. OK, lidi, teď sem přijde pavouk. Kdo jí má? Ne, já mám červený klíč. Vemte někdo tu ziplinu, mně to nejde. No. Oh, vemte někde roupu. Doufám, že tady vyběhne na nás teďka itsy bitsy spiders. Pane bože, ať tady není spiders. Jinak nyní mám nějakou rýmu, jak se omlouvám, ale jak to snad dohrajem. Dejte to tam, tady no. Halo, na co čekáme? Ježíš, přijde spider. Kam šla? No, kdo to má? Jo, vesipej. Oh, dobře, jedem. Dobře, a kde je spider? Ale? A tady je modrý klíč. Jsme neviditelný. Tady je modrý klíč. Ne, to jsou ostatní neviditelní. Jo. Aby... Tady je modrý klíč, když tak ho nikdo vemte. A co tady potřebujeme? Hele, tady je žlutý klíč, tak ten si vemu já. Paráda. A tady je exit už, jo? Jo, a sem budeme muset dát ty natěžený krystaly, už to vidím. Lidi, semhle určitě natěžený krystaly. A tady je dřívko, hele, někdo dřívko. Ach, tak to máme všechno, ale ne... Máme jak dřívko, modrý klíč, OK, měli bychom jít všechno, jedem lidi. E. Tak jedem Ečkem, zase na druhou stranu, OK. Je tam ten spider? Je tam, ale on je buglej za, za tím, za krabicí. Hlavně k němu nechoďte, ať se neodbuguje. Jinak nás zabije tady všechny. Jdeme, jdeme, co máš? Co chudák, má plank, jako dobře. Dobrý pro nás, ale chudák. Ty máš planku, paráda. A... Modrý klíč, potřebujeme modrý klíč. Sakra, kde je modrý klíč? Kdo ho měl? Ty máš modrý klíč? Kubisi. Kubis nemá modrý klíč. Lidi, byl tam modrý klíč, plank a žlutej. To jsem bral já. A doufal jsem, že někdo vezme ten modrý klíč, bože. O ne. Co tady je? Tady je další krystal na vytěžení, tadyhle. Oh! Spiders. No nic, tak asi skočíme pro ten klíč. Jdeme pryč, ne, já jdu pryč, ne, vůbec nebudu otáčet, já se bojím. Bojím se, strašně se bojím. Co ty máš, modrý klíč? Oni ho tam nechali dole. Jde za námi? Jde za námi. Jeden pryč, ať mu ujedem. Dobrý. Jo, je tady. Oni ho tady nechali prostě. Nechali jo, modrý klíč tady nechali. No nic, tak. Co ten spider? My jsme zabili!
Tam někdo umřel a on za ním šel, Spider, takže je to vyřešený. Tak já mám žlutý klíček, nechám si u sebe. Modrý klíček má před námi Vovix, nevím, jestli to holka nebo kluk, ale díky, paráda. A Spidera jsme se zbavili, lidi, to vypadá, takže to je hodně na pohodu. Takže jdeme se to tady to otevřít. Okay. Hele, Plank je tady. Dobrý, on se respawnul Plank tady, tak to je super. Tak tam pro něj skoč rovnou. Super, bomba, máme to. No a jdeme nahoru, co tady bude? Doufám, že tady nebude druhý Spider, protože... Dobré. To by mě... Ale kladívko. Dobrý, já vemu kladívko. Možná. Nejde mi to vzít, lidi, tady to funguje hrozně, ale to musíte to Ečko teď držet. Jo, vem to Planku. Dobře, tak já tady budu mít jenom žlutý klíč dneska. Jo. Vovix, díky. Nebo kdo to je, jak se to jmenuje? Vovix. Vovix 360, co je tady? O, další krystaly na vytěžení. Paráda. OK, dali jsme sem Planku. Tady jsou. Ale žluté. Jo, tady jsou těžařky. OK. A tamhle to odemčený? Dobrý. Tak jo, ono se to odemklo celý. A tamhle jsem možná viděl ještě jednu. Jo, jo. Ale vem si to, kámo, taky. A vem krystal. Jo, dobrý, mám. Vzali si to, nebo kámoško, já nevím, kdo to sakra je. Asi holka a podle avataru. Dojdeme pro první krystal. Ten byl hnedka tadyhle na začátku. Byl žlutý a tady myslím, že je zelený. Jdeme tam pro něj jumplem. Jasně, zelený. Tak pro něj jdeš ty, dobrý, tak já skočím pro ten žlutý. Ten byl na začátku. Hodíme to do toho důlního vozíku, aby jsme si mohli vyrobit tu protilátku. Jak... Ne, tady je červený. Aha. Ne, červený, žlutý tady byl, ne. Žlutý, kde to bylo? Až jo, tamhle vzadu, dobrý, už to vidím. My jsme si mohli vyrobit protilátku. OK, parádička, máme to. Pane bože, ať tady nejumpne za Spider, ale já myslím, že je down, úplně prostě spadnu do téhle vody a nikde tam je, nevidím ho nikde lidi, ale prostě tam je. Čau, co ty tady chodíš, ty se přežil, nebo co tady dělá tenhle kluk? No. Neviděl, 5 minut lidi, OK. Ježiš, já se lekl. Já no, Voxy, a potřebujeme poslední. Jo, my jsme tam nechali, jak byly ty. Musíme úplně na začátek, to bychom měli stihnout, ale. A jaký je to? Ten fialový. Víš, jak tam byl u toho těžení. Nic, podívej si, dojdeme. Moji oblíbenou barvu, prostě dojdu tam já. To je taky moje. Kluci, já tam proto skočím, jo. Ta, ježiš, kde to? Naše oblíbená barvička. Tak co se bude dít teďka? Kde mi to tady vymýšlíte? Taky nevím. Prostě dojde, chybí nám jeden. Dojde tam nikdo pro to, nebo co? Ne, tady, ne, byl tam. Já jsem se radši přesvědčil, ale myslím, že byl tam, jak jsme to těžili. Jo, Markétka, musíme dojít pro fialovej, už tam pro něj běžím. To je dobrý, že tady můžete lidi, koukám teďka se shiftem, normálně speedovat. To brala hnedka na začátku a my doběhneme pro tenhle ten nahoře. OK, to nepotřebujeme kladívko. A tady by měl hnedka být, tady jak jsme se koukali. Jasně, tady září krásně naše barva. Naše barva. Tady je nejkrásnější, co? Ano. Se shiftem tam doběhneme. Nejlepší barva. Nebo si necháme radši spít. Necháme si spít, jsme potřebovali. Máme hodně času to vypadá. Máme to triko, tak to je úplně stejná barva. Přesně tak. 4 minuty. 4 minuty, je to úplně na pohodu lidi. Pojďte, jak máme krásnou barvu. Musel jsem si udělat fotečku. Čau, jo, mám to, Vovixy 360. Nevím, jestli to je holka. Má holčičí ten, tak asi to je holka. Tak, přes ziplinu a jdeme dopryč. Jdeme, máme jdeme, to. Jdeme. Doufám, že tady není nikde ještě skovaný, že tam u toho pavouka nebyl skovaný jeden krystal. Tak to nejsem si jistý, protože tam jsme nebyli moc. Ale snad ne. 3 minuty, lidi, to vypadá nadějně. OK. Yes. Bože, to jsou... Jsou to nakažený bobři. To jsou kámoši bobra a jsou nakažený, protože mají zelený oči. Pádíme pryč, doufám, že se tam bognou. Ale bognou se tam. Neříkal něco o zelených očích. Dobře, a pádíme, máme ze shiftem. Nebože, já ti tady někde exit. My parents. Ježíš, kde jsou moje rodiče? To byly jeho rodiče, bobra? Ježíš, tady je exit, kde? Kde? Ježíš, kde je exit? Lidi, 3 minuty, exit. Ježíš, tady bludiště nebo co? Bože, kde je ten exit? Bludiště. Čau, bovych si. Bacha, bobři! Jo. Yes! Haru, máme to. Ale bobry, tam skovaný, koukej. Finale, I'm not here, but... In this walkie talkie. Jasně, kde je bobr? On není, on je tamhle. My si myslíme, že s námi mluvil do vysílačky. Je, kdo jsi? Ptáček nějaký. Lidi, našli jsme ptáčka. Ahoj, my name is Parrot. OK. To oh, měl... nice to meet you. Jo, to už vím, toho měl ty Pepi děda měl. Jo, měl ptáčka. Jo. Rozbil jsem si křídlo tady v těch jakoby skalách a spadnul jsem dolů. Wow, takže on se tady ztratil jako ten bobr asi. Hem, you remember my friend, pamatuj si na mýho
kamaráda Bobra. Well, what? No. Co to dělá Bobr? Mám plán. OK, Bobr nás tady zavřel. What? What's that? Co to bylo? Lidi, Bobr je zlej. Něco je špatně. Ty dveře spadly. Je to tady zavřený. Dogi, otevřeš? Nebo můžeš jenom... Jako... Bobře, jsi tam? Tohle to není srandovní. Někoho jsem našel. Našli jsme ptáčka tvýho kámaše možná, nebo nevím. Nebo můžeš... Ale on to jako udělal... Zmač. Oh! What dělá? Nedělej to složitější, než to musí být. Wait, Bobr, zastav se. Zbláznil jsi se? Nebo jako co se děje? Lidi, je Bobr zlej nebo ne? She's apartment, she can't be trust. She disturbed my parents. Nemůžeme jí věřit. Ona něco udělá jeho rodičům. A já jsem byl poslaný sem do hory pro lék. Poulí tnočko. Ty jsi další. Jakože nás zabije? Lidi, absolutně jsem nepochopil ten konec, jako, je Bobr zlej nebo ne? Já nevím. Tak to bylo hodně hustý teda, ale vypadáme, že jdeme za Bobrem dál. Já vím, co je nejsrandovnější, jak ťukal Dogi na ty dveře, když mohl zmačit. Tam byl tam zelená páčka, že jo. Dobře ho tam hodil, co, toho ptáčka. No lidi, klidně nám napište do komentářů, co si o tom prostě myslíte. Ale hodně dobrý, děsí viděl s pavoukem, naštěstí pavouk spadnul dolů, v pohodě jsme to dokázali. Lidi, mimo z jakém jste se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. Nic krásně, nic krásně. Ahoj! Čus bus, autobus!